Viděli představení dětí ze školky Ostružinky, říkám to dobře? Ano, některé děti byly ze školky a některé děti byly jejich starší sourozenci, takže to byly už školní děti, ale byly to všechno svojkovské děti. Jo, ty odroslejší, to jsme pochopili, že už se posunuli někam dál. A nicméně něco možná o té školce, protože to je takový projekt neúplně zvyklý na takovéhle vesničce. Naše školka byla otevřena v loňském roce v únoru, takže máme rok a půl zhruba za sebou vlastně od jejího zahájení. A jsme nadšeni z toho, koho jsme oslovili. Školka je plná, máme radost z dětí i z rodičů. Těší nás to, je to nádherná práce a těší nás to obzvlášť, protože Svojkov je, jak jste řekla, malá vesnička, takže si k nám našli i cestu děti třeba z okolí, z Brniště, ze Zákoup, z Nového Boru, ze Slunečné, z Kamenického Šenova. Je to opravdu radost, ta práce. Co vy tady děláte? Zdobíme si perničky. Už vánoční perničky? Nevím, asi ne. A perničky pekl kdo? Pekl si perníček? Jo. Vám se podařilo to vzít trošku takovým jiným směrem, protože my jsme zvyklí, že přece jenom školky jsou většinou v budovách, které už tam jsou 20-30 let. Ty děti samozřejmě se tam mají určitě také dobře, ale vy jste to vzali tak jakože s novým domem, se zahradou, se sadem, s angličtinou, s různými rukodělnými koníčky. Tak pojďte nám to nějak představit. Můj sen byla školka v přírodním stylu. Školka, kde budu moct děti vést ke vztahu k přírodě. Takový návrat k zemi, návrat k tomu, co nám ta země vlastně poskytuje, aby si děti uvědomily, když se něco vypěstuje, co je potřeba předtím, než se to sklidí. To se nám podařilo určitě úžasně, protože máme svoji úrodu, pěstujeme si bylinky. Dneska třeba tady nabízíme jahodové marmeládky, které jsou z našich jahůdek. A to byl takový můj sen, vlastně tu školku vytvořit na principech prostě přírody, tak jak o tom vlastně učívával Jan Amos Komenský, škola hrou, a vlastně takový ten návrat k té zemi, to se prostě podařilo. A taková ta další činnost, jako je angličtina, jako jsou třeba koníčci, to už se tak jakoby přidávalo, nabalovalo a vlastně se to podařilo prostě propojit. Od každého prostě trošku a je to prostě nádherný projekt. Robine, a kam chodíš do školky? Do Ostružinky. Do Ostružinky? Jo. Tady ve Svojkově? Jo. A co vy tam děláte v té školce? Vaříme, vyrábíme. Máte angličtinu? Jo. A co ještě, chodíte ven? Jo. A máš tam hodně kamarádů? Jo. A teď možná k těm praktickým věcem, protože teď jsme teda zaujali spousta rodičů, kteří si říkali, tak to chceme příští rok, budeme mít děti do školky. Tak, ty praktické věci, od kolika let, do kolika let je teda poměrně jasné, i když některé ty školky jsou možná omezené, nejsou tam předškoláky, ale takže od kolika let, kolik dětí, za kolik peněz, aby jsme to nějak tak uvedli, aby oni se vám tam mohli hrnout. Tak naše školka je vlastně koncipovaná jako dětská skupina, to znamená, že ta kapacita je 12 dětí a nabízíme ten pobyt pro děti od 2 let, vlastně až do předškolního věku, čili od nás jdou děti i do školy. A je potřeba samozřejmě teda splňovat kritéria rodiče zaměstnání, po případě studující. Webové stránky, pokud budete chtít nahlédnout www.ostružinka.cz, tak tam se dozvíte takové ty vlastně ty informační věci o tom, o těch podmínkách toho provozu a takový ty plány výchovy a tak, jak ten život v té školce je nastaven, určitě z těch webových stránek.
Jinak ráda pozvu nebo ráda přivítám každého zájemce na prohlídku školky a jsme otevřeni veřejnosti, není problém se k nám přijet podívat, budeme rádi, protože jsme uprostřed krásných jabloňových sadů a je to prostě nádherná příroda, takže zvu zájemce případné. Teď musím říct, že je školka plně obsazená, téma přijímání nových dětí bude příští rok, takže budu ráda, když se k nám přijedou třeba zájemci podívat. Když dojdou. Tak já myslím, že to bylo vyčerpávající, já vám děkuju za rozhovor. Já vám taky moc děkuju, že jste se přijeli podívat a moc díky. Mějte se krásně. Mezi horami.